protože jsem fanda nožů americké firmy Bark River a mám jich dost, nebo měl jsem jich poměrně dost ve svém držení. Občas se mi lidi ptají na některé detaily, které třeba z videa nebo z běžného popisu nože nejsou zřejmé. Já bych tady chtěl ukázat dva nože, které jeden jsem tady představoval a jeden ještě ne. Hlavně ten rozdíl mezi nimi, protože jsou si podobné a ty dotazy někdy směřují na to, jaký je mezi nimi rozdíl. Napřed tuhle ten, nech dám zatím na stranu, tuhle to je Bark River, Fox River, poměrně známý nůž. Je to materiál zase ocel A2. Tady je trošku u něj poměr čepel a řezivá část čepele a zase celková ručka a ručka tvarovaná tady do šířky i. To znamená, že tam ty rozměry trochu jsou, takže tu je třeba 11 cm, ale 10 cm je ta řezací část. U té ručky to je to samé. Ocajcem je to 11 cm, ale tu je jenom 10 cm. Tloušťka materiálu jsou 4 mm. Konvexní výbrus, prostě nedostižný výbrus nožů konvexní a zvlášť od této firmy. To je bez diskuze. Černá mikarta ručka na 3 nity, tady je takové oko na nějakou šňůrku. Dá se to použít třeba, kdyby se něco chtělo, ale tak s tím by se tak rozbil oříšek na nejvíc. Nůž je váhově tak nějak vyrovnán celkem. Pouzdro, nebudu představovat nějak podrobněji, typické pouzdro pro Bark River, šité bílou nití, dvojitý šéf nebo dvě řady švů, duté nity, očko na fire steel. Ještě ten už trošku takhle zblízka ukážu. Je to jeden z nejznámějších nožů vedle Aurory od firmy Bark River, nejrozšířenějších, jeden z nejrozšířenějších. Braný jako bushcraft, tábornický nebo jako lovecký nůž. A teďka bych chtěl právě přejít k té druhé části, k tomu, té konfrontaci s nožem, který je podobný. Pouzdra necháme na straně, protože ty jsou prakticky stejná. A sice nůž, který jsem tu už představoval, nůž North Star. Když je vemu do ruky, nemám tady po ruce váhu, tak prostě ten North Star je podstatně lehčí. Pravděpodobně to bude tím, že bude odlehčený tady v té části někde pod tou mikartou. Velký rozdíl, což lidi většinou netuší, je, nebo ne velký, ale prostě rozdíl je v té ručce. Ten North Star působí takovým subtilnějším dojmem celkově. Je i o něco menší, kratší, ale ne o moc. Ale ta ručka, když potom se koukneme takhle z pohledu, já to vezmu za ostří, aby to bylo vidět. Je vidět, že ta ručka u toho nože North Star je masivnější. Na délku té užitné části opravdu jsou stejné ty ručky, ale když se vezme do ruky právě tuhle ten na první pohled masivnější větší nůž, tak má paradoxně o dost tenčí ručku, o dost subtilnější, hlavně tady v té části, než tady ten menší a podstatně lehčí North Star. Nevím, jestli to dělá i ten fíbr tady, ale i celkově ta mikarta je širší. Takže z hlediska pohodlnosti držení, to znamená i další následující potom pohodlnosti při delší práci, tak jednoznačně, bohužel, i když mám ten druhý nůž velice rád, bych dal první místo tady tomu Bark River North Star. Takže pokud si někdo bude tyhle ty nože pořizovat a bude váhat mezi tím, který z nich si pořídit, vzhledem k tomu, že s těma nožema by člověk měl pracovat, doporučil bych nůž North Star za sebe. Jde o zvyk, pochopitelně, ale tady třeba
ten rozdíl toho nevyužitého kusu hovoří ve prospěch toho North Staru. A zase u té ročky zase celkem jako nevyužitá část, protože tady to i tlačí trochu do ruky oproti tomu, že North Star sice ta zaštita je takový mohutnější nebo má větší náběh, ale při běžném řezání to nehraje roli, důležité, aby ten už nesklouz. Takže znovu za mě dávám hlas při pořizování nože, nebo kdybych znovu si pořizoval tyto noži North Star od firmy Bark River. Materiál, říkám čepele, stejný materiál, ručky dá se vybrat, tuto je oboje mikarta, jedno je hnědá, jedno je černá, ale co se týče uchopu, váhy a celkové prostě užitnosti, obratnosti nože, takže North Star.